Tak dneska to bylo těžký. Hned na startu mi přestal jít interkom, takže celý den jsme se neslyšeli. Pak se nám podařilo zahrabat na jedné duně, takže jsme kopali. Dolů, doprava, dolů. A už jsme tam, ale brutálně. Takže tam jsme strávili taky docela dost času a v tom největším horku jsme se tam docela mákli. No a potom ke konci té poslední části tak nám odešla spojka, takže jsme spravovali spojku, takže jsme si to dneska protáhli. Přijeli jsme teďka, tak jsme akorát natankovali naftu a vyrážíme zase do další etapy. Ze začátku nám to docela šlo, teďka už ty lidi, ta technika začíná odcházet pomalu. Ale to je asi Dakar, no, tak. Pro Martina je to úžasný zážitek, protože jako nováček se vlastně dostal do takového toho maglajzu, který prostě tady na Dakaru občas nastává, že se sejdou dvě etapy, kdy vlastně je z toho jedna. My jsme si tam teď hezky užili v těch posledních dunách, protože tam bylo asi 6 bodů. My jsme to museli najíždět vlastně dvakrát, protože poprvé se nám ty body nepodařily. V každém případě musíme nahoru. Kvůli bodu. Takže on ještě ke všemu je ode mě nucený tam prostě se plácat v noci v šíleném terénu, protože prostě hledáme vody, aby jsme neměli ty penalizace, tak se nám to taky podařilo, což je docela legrační, ale To je náš vlastní právoš, no? klobouk dolů, no, jako zatím se drží chlapec velmi dobře. Tak nespal jsem, no, už asi 20 hodin, takže ještě nebudu dalších 20, tak to musím nějak přežít. Bacha tady, ať nerozervem gumu. Tak je 6 ráno a máme naštěstí obě auta z bivaku pryč, ale dnešní noc byl opravdu extrémní. Při servisu auta Martina Kolomního jsme zjistili určitý nesrovnalosti na zadní nápravě. Tak jsme se pro jistotu rozhodli, že tu nápravu vyměníme, akorát, že žádnou jsme neměli, protože jsme ji teďka měnili 2 bivaky po sobě. Naštěstí se nabídli kluci z Adrie, kteří obětovali svůj sen pro to, aby Martin mohl pokračovat, takže jsme vybrakovali jejich auto a přidali nápravu na Martina, za to teda obrovský dík klukům, to je obětavost, to se jen tak nevidí. Ale je důležitý, Martin odstartoval teda za 5 minut 12, stihli to a jsou dneska v závodě. Martin Šoltis, ty si myslím, že měli ještě větší extrém s tím, že ty přijeli něco málo po pátý. Ti zvládli tu etapu projet v noci, v dunách, klobouk dolů. Stihli akorát dotankovat, něco málo vypít, něco málo sníst a jsou v závodě. Já se jenom modlím, aby to dneska všechno zvládli, protože vůbec nespali a totálně vyčerpaný se rozhodli pokračovat a za chvíli vyrážíme do dalšího bivaku a jenom doufám, že se tam všichni ve zdraví potkáme a že tu dnešní etapu zvládnou.